Nestartuj se. Víš, že jsi do rodiny. Tady to zapnout. To zaplí, to. Co je? Budu počítat. 1, 2, 3, 4. Tak išel zajčík pagulí. Tom ahoj, ty si begaj prámo. Zajčíka begaj. Ty pak, begaj zajčíka. Nemáš to je základky, co? To je základky. Já to znám, jo. Víš, jaká byla první básnička na první třídě? Havran. Ježíšek. Žalud. Kaštan. Já tě vemu. Na mě to... V lednu. Stávej mi. Já jdu čau. Pohodě, já stojím místo. Pohodě, dělá se jiné prdel. No, pohodě. Ty nevíš, jaká byla první básnička? Nevím. Narodil se Boříšek, růžový měl kolíšek. A Ježíček, to se ví, stoličky měl růžový. A pak byla ještě jedna básnička. Běží kunda po strništi. Ne, neznáš. Běží kunda po strništi, čurák za ní vrázou. Počkej kundu, až tě chytím, nenechám tě prázdnou. Ty vole. A víš, jak vypadá dámský přirození? Uděláš. Víš, jak vypadá dámský přirození? Do píča. Ty vajíčko. Už jsi viděl rozstřelnou topejra? Co? Co? Ty jsi rozstřelil. Tak zrandový. To je, hele, otvor. Počkej, To počkej. je, ne, čekám. To je, hele, otvor, nechybně jasnický. Kol dokola, 2,8 tam je pisky. Prostě, fajtr jako hra. Ale zírevaného vůzejka. To dám zde. Není rozumí, Já mám to své. Víš co, odnes si klíče, ty než já. Já taky ne. No, já jsem nedržel, tak já je vrátím. A ještě dvakrát mě urazíš, Můžeš dvakrát urazit. už tam tě. To jo, už se mluví, čau. Se bojím. Boj se, než se můžeš. Ty si drsne. Sám Nikolaj, to byl malý dět. Tomu Baj, co? Píchal kopím do vajec. jak kdo je. Tak je nezajímá, ty. Zajímají cigáru. Hele, tak, klidu, jo? Míru a míru. Klidu, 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 Fakt jo, klidu. fakt jo. Nebo mi ji navstáhneš? Můžu. Můžeš. Ne, brý, brečel. Dělej. Ukaž, jestli jsi chlap. Už je na... Já ještě zastavím, dělej. Už je Rambo. Proč Rambo? Počkej, už jsem já. Nechci mi jí. Dej mi ji a Já ti ji nedám. já ti dám zpátky. A v pohodě. Pohodě. V pohodě. Pohodě.
ti říkám, dej mi Nedá. a já ti dám zpátky. Ty to A vidět. bude to v pohodě, jo? Samo málo. Já, samo málo. To tam je... To co už s tím co dělat? Vadí jde. Mně to nevadí, já mám doma ženu, vej. Nejdu tam ženu. Máš doma zpátky. Dělá. Je to tady. A tvojí tetu, ale Právě. to si čukat stanovo. Ale Nevím. Teď si to třeba nevystavil. Tak já. Juve, tohle až řeknu zítra Milce, tak to se bude kroutit. Tak... On řekl, že jsme ožrali, tak ti to neuvěří. No, Že mu na to ví. to jsem božralej, to je fakt. Mám asi 6 piv a kušík hřibu. No, to je svůj borec. Jenom přes piv. Asi musíš si Za 25 korun. Nic nedělám. Prdnutí přes koule a uvidíš. Uj, tak strkej, uvidíme. doma. Nevědět, že jsi teplý. Teplej. Ne, studené. Vyžádný. Tak mi dej ruku. Učíš se nám. Umíš ruku. To zkus a vemu ti tamhle o tu lampu. To zkus a vemu tě o tu lampu. Tak si jak můžeš chodit po tady ty stáži. Já ani nechci. Co říkáš? Kdybys nebyl z rodiny, tak tě zdeme. Jsem říkal, že jsi je sám. Ježiš, to má kolo! Jsi mrtvý? Mám opražit. Jsi mrtvý? Dej mu! Jen Herka. A dá ti nedrž. Máme už. To je možný. Pítě mám dělat. Dneska to nebylo jenom 6 piv, ale Ty jdeš. dneska to bylo ještě víc, ne trošku. Vypil. Ne, ty? Já jsem měl dneska jako mexický rycot. To je fakt hodně, No ty protože vole. to dostal táhne. Pozvolím. Táhneš, no. Ale. Ano, to přijdu. Do 8. Tak jo, musí. Pro, Jedu. jo. Čau. Tak ho nařezat, nahodovat. Tak Čau. Na lepšího kam chceš. Ty mě pere v ruce. Syník, jsem houbil. Já to nejsem jak ty. Dám mušu. Takhle trošku malinko. Trošku víc. Jo, Trošku víc. Ale nás to nezajímá. Pokračuj. Kolik Čau. je? Kolik je? A že ho prostím jednou Pojď, more, čekám na tebe. přes... Stejný čau. Uplavala. Asi jedinej, co... Až ti vyroste. Až ti vyroste, čau. Máš cigáro. Ať to dám, on má jedno.